dneska zkusíme zakázaný trik ve volejbrůlu a budete 100% vyhrávat. A yes, funguje to! Yes, kámo, to podle mě vyšlo. A yes, a co se to udělal, kámo! Mějte tady like, odběr za zvonečko pro další Brawlstars videa, které vycházejí každý den. A pojďme rovnou na video. Takže se tady opět s Michálkem. Ahoj. A potom s Aitraxem. Čuj do lidičkova. Já se vždycky líbí, že mám vždycky jiný úvod a proto se dneska odehráme ten nejlepší 100% způsob, díky kterému budete vždycky vyhrávat. Infinity win glitch, tak bylo úplně. Prvě hýra triky, díky kterým prostě budete vždycky vyhrávat. A hlavní trik bude tady brawlerka Willow, díky které budete mít jednu speciální rutinu a můžete mít takový pěkný glitch. A jsem se vědavý, jestli díky tomu budete porušovat prostě zpravidla. Ale asi byste neměli dostat ban, proto tady máme klasické. Kompičku. Já jsem vzal hezkýho gazdíka, který má mega hezký skin. No já si myslím, že na téhle mapě to bude právě dobrý. A pak tady mám ještě kucí Kentio, který si myslím, že tam úplně nebude dobrý, ale uvidíme, abych si třeba vzal Kýrýka. No pojďme teda do první hry a uvidíme, jak se nám bude dařit. Doufám, že díky tady tomu triku dáme co nejvíce pohárku, protože si myslím, že to je extrémně jednoduchá taktika. Nevím, že to je třeba proti pravidla Brawl Stars, tučky dáme bacha, kámo. Hlavně teď musíme vyhrát. Teď je taková prostě klasika, musíme teď se přeházovat a Willow si musí hlavně našit svůj útěnu, kámo. Bacha, na to Fienka, kámo. Ten Fienk, který bude docela problémový. Ale uvidíme, jak to bude. Jdu vzít další míčos, nice, kámo. Hlavně teda při této taktice je hlavně, abyste se hráli s nějakýma kamarádama, protože s random teammatem aby to asi úplně nešlo. A teda by tady někdo nebyl, kámo, let's go. A se teďko zachránil díky tomu, že jsem vzal tady krásně ultimu, která mě tady odráží. Jako gaz není úplně ten nejlepší taktika, to bych asi vzal nějakou lepšího brawlera. Ale jakože není to úplně špatný, jo. Já jsem se vzal, protože mám hezký skin ráně. Kvůli tomu skinu bych ráně dělal 30 jinak, ty tak brutálně hezký. Nice, kámo. Teď zatím prohlásíme, ale Willow, hlavně si pojď našetřit ultimu, protože jinak se úplně k ničemu. Jsem snažím, ale. Okay. Tady pojďme se našetřit. Nice. Poslední hit potřebuju. OK, už se takhle dostaneme k tomu taktice. Totálně ústňácké. Už máš konečně ultinu a že bys nedal shot. GG, kámo. Jako je to docela hardcore, ale pak uvidíte, jak je to fakt jako totálně broken a že reálně nechápu, že tohle existuje. Když to vyzabije, teď už tam jdu. Yes, kámo, počkej, dej to nahoru. Teď dáš ultinu, že by? Počkej, trefil ses, OK. Jo. Co? Oni to netrefili vůbec. To jsou skibijáci. Kámo, byl to, počkej, tady odrazem toho člověka. Pojď. Mám malou životu, ale. Ne! Vy se to nedali, kámo, je to jedna, GG. Hej, kámo, to je špatný. Nepušuj vůbec, pojď dolů. Kámo, to mě Genji, tam je stáže špatný. Pojďme tady dát, kámo, nevím, co se tady děje, kámo. Noc jsme zase prohráli, GG! Já se zblázním, lidi, zatím jste tady viděli ten triček, ještě musíte sledovat. Takže, Aitrax, si radši vezme Gale, protože tam si myslím, že bude trošičku lepší, aby mohlo i dokonce odrazovat ty lidi. A pojďme rovnou do hry. Takže jsme další se a to je další pokus. Tak já doufám, že teďko dáme, kámo, běž tam Gale! Kámo. To si já sandu. Sam jak si umřel, mi řekni. Mám ultu, o můj bože, tak teď to dám. Okej, teď jdeme na tu konečně. Teď už nám to konečně vyjde, kámo, je to fakt těžký, ne? Ty jsi to netrefil s kybiďáčku. Kámo, ale okej, oni to nevzali. To se dalo tu Galeovou věci. Kámo, to je taky brutálně OP. Skválně napište do komentářů, jestli někdo pušete na tohle game modu, protože já třeba osobně tady ten game mod nemám rád. Napište skválně, co je váš nejúblíbenější. Běž dole, teda, radši běž buď dole, radši, Michale. Nevím, jestli to nevyšlo ti to tam, GG. Protože si myslím, že třeba tady tenhle game mod je zrovna strašně takový random, že musíš opravdu mít nějaký, jakože se stane, že tam máš hodně komba, které jsou totálně nereální, se proti němám ubránit. Třeba Gil, kámo, to je brutálně broken, kámo, ta gadget. A nebo tady jsou spoustu dalších brawlerů, který prostě totálně rozbil tu mapu a je to strašně oštěstě, si najdeš nějaký dobrý jako protihráče. Pojď tam zkusit, já jsem zvědavý, jestli to zvládáš, dáš to tam, dáš to tam, kámo, dáš to tam. Jo, mám to, podle mě to máš. To? Mám to do dýchace. Ne, se prohráli kvůli tomu. Ty tam můžeš stát v tom, když. Aha, dobře, takže můžeš v tom stát, chápu. Jinak, abyste to tam pochopili, tak je to taktika taková, že když jako dáš do ultiny a ten člověk chytne ten míč, tak potom, když se to dotkne na naší straně, tak to dá góla nám a že se vyhráváme. Takže to je mega dobrý, ale musí nám se to povést. Ještě pojďte sledovat videjko, abyste viděli nějaký totální dobré kombíčka, nějaký dobré play, protože myslím si, že ještě to video jsme nesplnili. Vůbec, no, je to fakt těžký, no, je to fakt těžký, no. Jako musíte se o ně snažit, kámo, máte asi. Kámo, co to jsou za týmy, teda random. Ale bacha ty Aitraxy, jako z bota by to šlo. No, nasi, oni jsou úplně a odpalili to. Teď už mám účko, když to půjde. Když to půjde? Hej, bacha, mě už by zráně zabil Gale, kámo. Dáš to, dáš to? Oni to ani nedají ty boti! Já, co bych si skvělý, já jsem si nevěděl, že se s tím spawnou. Teď to nestíhaj, možná Gray to stihne. Stihl, no, běžte tam, teď už to bude, teď dobrý. Dobrý. Kámo, tady jsou úplně hloupáci a ty to dáš, že? Máš to tam? Jo, máš to tam, let's go! A byli tam dva lidi, že? Já tam radši budu stát, kámo. Počkej, a yes, funguje to! Kámo, to je broken! Kámo, jakože otestovali jsme to u botů, reálně bych byl rád, kdyby třeba by to jsme mohli otestovat reálnýma lidma, ale tak to bylo.
broken, že? Teď to můžu dělat znovu, abyš držej trakce. Pojď, kámo, pojď. Pojď na druhý gol, kámo, se zase si to dáte. Kámo, je tam zase rozačka. Dáš to? Nevím, když tak tam stojí radši, ale myslím, jako, i když tam stojíte, tak nemusíte aspoň riskovat. Takže počkej, tady zabiju tuhle rozačku. No, nedáš to, kámo. Ale už tam bylo asi... Potom je to tam ani nestojí, že? Věc, kámo, tady jsme to tam. Je tam vynos. Tak jedno se to povedlo, to je asi pozitivní. Jo, to je pohodička. Pojďme teď udělat tu taktiku ještě s reálnýma lidma. Tam jsem si, že to bude ještě větší strana. Tady to bude jenom vodím. Tady to pouze byl takový ještě testovací. Aby se to otestovali, aby se naučili. Pojďme tady pro starobivé, které máme. Tu tani unlucky, GG. Hej, pojď teď ty. Pojď to teď zkusit. Jo, a teď to musím zkusit já. OK, kámo, se docela bojím, ale jo, zkusíme to. Já si vezmu teď tu bílou, se kterou jsem když vyšla. Dal goláka v brawlu. To si to teď pamatuju, bylo to totálně legendární. Tak doufám, že dáme ještě u volej brawlu. A já bych šel rovno do hry. Jo, vezme low a tam bude dobré. Jo, low bude taky brutálně OP. Takže se zrovna, jestli to tady s těm proti těm lidem dáme. Teď už nebudu ten zadní, teď budu spíš tady ten přednější, který musí na damageovat co nejvíce jako lidi, abych se našetřil dnu. Ale bacha, já se tady jdu tyhle věci, ale počkej, OK, to mě dorazila, ale OK. Dáváte to, nedáváte to! Kámo, to je špatný. Okay, kámo, počkej, já tady na damageu, kámo, let's go, na damageu jsem je. Teď už je jedno, jestli to nedáte, protože teď pro mě hlavní mám ultinu a teď by se to měli dát. Ale bacha, já se docela bojím, kámo. To je docela špatný, počkej, pojď, ne, se to trefilo setinu. Reálně tam zbývalo asi centimetr, on to prostě jenom šel dozadu, kámo, my to zase nedáme, že? Okay, bacha, nice, kámo, Gil to totálně zakránil. Já radši budu vzadu, abych teď mohl udržet tady tenhle minčos. Radši tady vezměte, nice, kámo. A teďko bacha na to hyperčáčku, OK, kámo, ty mě to docela urazí, kámo, let's go. Bacha, musím nějaký dymyš tam nahodit, ale ne, počkej, co se tady tohle udělám? To asi nejde, hele, to úplně nejde. Ne, kámo, zatím se nám to nepovedlo s ranými, my zatím prohráváme. Takže si Michal vzal Masonu, možná by se to měli dávat. Kámo, to je zatím unlucky, kámo, zatím nám to nějak nepomáhá tady tahle taktika, ale určitě to je, prostě jenom je to strašně těžký hra odehrát, no, počkej, teď vezmi tady krásný míčos, pro mě teď hlavně bych si nabil co nejvíce tady těch. Kámo, tam vůbec nejdou, co to jsou za bludí míry, počkej, možná to vím takhle dozadu, já teďko zabiju, nice. Mají taktiku na to, aby nedostali okay, damage. Kámo, bacha, mám malou šutu, ale, že mi to tam dáte, že? Můžeš přes shield, dám takhle, yes, pojď, yes, kámo, to bude mi vyšlo. Když tak tam dělaj trakce. Kámo, já tam hezky dá ještě damage, kámo, let's go, začít to běž, a yes, funguje to, yes, kámo, to je broken, nice, kámo, já jsem rád, že se to konečně já dal, já jsem spokojený, kámo, já jsem spokojený, už je pro dneček spokojený, můžu tady ještě tuhle vyhrát, aby se to totálně zakončili vinem, mám zase opět další ultinu, takže další bugus pro tohle taktiku, počkej, já tady tu jdu takhle, pojď, já vezmu krásně ty kámo, zase to udělal, kámo. Nemusíš tam ani chodit, nemusíš tam ani chodit, čekaj, tam musí chodit spíš ten ty kde, aby jsme to vyhráli. Kámo, oni musí být úplně naštvaní reálně. My jsme reálně dali dva góly za sebou, prosím přesně. Kámo, to je broken, reálně, já vám říkám, že tahle taktika musí být zakázaná. Kámo, jakože já jsem spokojený, ale zároveň jsme trošku v minusu, ale myslím, že s dnešním videem jsem trošku spokojený. Pokud vám dnešní video líbilo, bude za like, odběr se srdečkem pro další brusa z videa, který vykazují každý den. Neutečou vám žádné další brusa, triky a novinky a mějte se krásně u dalšího videa.